Zapomeňte na nepřehlednou evidenci půdy a pachtovních smluv. Cíle aplikace Clever Assets: efektivní správa pachtovních smluv, přehledná evidence plateb, snadné vytvoření daňových přiznání a detailní reporty s analýzami. Nejzajímavější funkcí je bezpochyby mapové okno. S Clever Assets můžete jednoduše zobrazit vaše půdní bloky a porovnat je s těmi cizími. Navíc díky propojení s katastrem nemovitostí máte k dispozici kompletní přehled a možnost vizualizace těchto dat. Clever Assets vám umožňuje pohlížet na data i z perspektivy zemědělce. Zjistíte, ke kterým pozemkům máte právní důvod užívání a kde je třeba ho dořešit. Další klíčovou funkcí jsou pachtovní smlouvy. Prohlédněte si je v seznamu a můžete je filtrovat dle vašich potřeb. A když potřebujete vytvořit novou smlouvu, Clever Assets vám s tím pomůže. Včetně automatického výpočtu pachtovného. S Clever Assets máte dokonalý přehled dokumentů k jednotlivým smlouvám a možnost jejich správy. A to není vše. Zjistíte, jak snadné je odesílat platby pachtovného a spravovat je individuálně či hromadně. A co je úplně skvělé? Vždy máte pod kontrolou změny propachtovaných parcel v katastru, takže vás aplikace automaticky upozorní, kdy je potřeba provést úpravy. K dispozici máte také různé reporty a analýzy, včetně přehledné nástěnky s důležitými informacemi o vašich pozemcích a hospodaření. Clever Assets vás provede procesem změn užívacích práv či vydáním pozemků. Tyto procesy jsou v maximální míře automatizované. To vše a mnohem více s Clever Assets, vaším spolehlivým partnerem pro efektivní správu půdy a pachtovních smluv.